Vítejte u dnešního videa. Asi každý z nás jednou snil o tom být superhrdina, nebo mít alespoň nějaké superschopnosti. Tyto sny však mohou být v blízké době realitou. Vědci totiž našli několik genetických mutací, které by mohly být zodpovědné za opravdu neuvěřitelné schopnosti. Nebudeme vás dále napínat a na 5 takových mutací se nyní podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo – odolnost proti bolesti. Ten pocit, když omylem zavadíte palcem o roh vaší postele, říznete se při holení nebo narazíte při chůzi do dveří. Všichni s touto nepříjemnou bolestí zřejmě máme zkušenosti. Farmaceutické společnosti nám nabízejí různé způsoby, jak se trochu utlumit, ale tajemství opravdové odolnosti proti bolesti může být skryté v úpravě genů. Gen SCN11A určuje množství sodíku v našich buňkách. To sice nezní nijak působivě, dokud si neuvědomíme, že naše nervové buňky používají právě sodík při rozhodování, kdy vyslat signál bolesti. Se zmutovaným genem snižujícím hladinu sodíku bychom se tak mohli stát imunními proti bolesti. Zní to neuvěřitelně, přesto na světě žije již několik lidí, kteří se s touto genetickou poruchou narodili. Ovšem tím, že necítí bolest, často trpí zlomeninami, nebo mají tendenci se sebe poškozovat. To pak platí převážně u dětí. Jejich zmutované geny jsou neuvěřitelně vzácné a cenné, protože, jak už jsme si vysvětlili, mohou být klíčem k vývoji nových léků proti bolesti. Čtvrté místo – supersíla. Tato superschopnost vás určitě napadla hned, jak jste pustili toto video. Představte si, že máte obrovskou sílu a svaly jako všechny vaše oblíbené komiksové postavy. To vše naprosto bez námahy a jakéhokoliv cvičení. Dobrá zpráva je, že tohoto je možné docílit genovou mutací. Ta špatná je ale, že se s takovou mutací musíte už narodit. Příkladem může být tento mladý chlapec Liam, o kterém jsme se v minulosti už zmínili ve videu o nejsilnějších dětech na světě. Narodil se přesně s takovou mutací, díky kterému rostou svaly a přitom redukuje tělesný tuk. Tento proces má na starosti gen zodpovědný za produkci myostatinu, který zjednodušeně určuje, kdy mají svaly růst a kdy přestat. Pokud máte tento gen narušený, může dojít až ke stálému nekontrolovatelnému růstu svalů. Vědci samozřejmě tyto genové mutace zkoumají a možná se díky nim jednoho dne podaří léčit různé svalové onemocnění, jako například svalová dystrofie. Třetí místo – krátký spánek. Lidský život je poměrně krátký, když si uvědomíme, že celou čtvrtinu z něj prospíme. Někdo potřebuje spát alespoň 6 hodin denně, někdo zase 10. Genů podílejících se na procesu spánku je mnoho a jsou neuvěřitelně složité. Jeden z nich však vyniká a budí velký zájem vědců. Jde o gen DEC2, který je zodpovědný za regulaci množství spánku, které potřebujeme každou noc, aby naše tělo správně fungovalo. Pro většinu z nás to vyžaduje plných 8 hodin spánku nebo více, ale asi u 5% populace tomu je jinak, v důsledku lehké mutace tohoto genu. Těmto lidem stačí spát pouze 4 až 6 hodin denně, bez sebemenších znaků únavy. Dokážete si představit, co všechno byste za den mohli stihnout, kdyby vám stačily pouze 4 hodiny spánku, po kterých byste byli plní energie? No uvidíme, kam se v budoucnu věda dostane. Třeba za pár let už to bude zcela normální stav. Druhé místo – superrychlost. Všichni máme přirozenou schopnost utíkat, i když ne vždycky máme chutí využívat. Někteří z nás běhají rychleji, někdo zase vydrží déle. Většinou je to otázka tréninku, ale genetici věří, že odpověď můžeme hledat i jinde. Gen ACTN3 je přítomen v každém lidském těle, ale malé procento z něj může mutovat, což nám pomáhá produkovat velmi zvláštní látku. Jde o protein alfa-actinin-3, zodpovědný za kontrolu tzv. Fast twitch svalových vláken, mající vliv na sportovní výkon. Zvýšené množství tohoto proteinu vede ke zvýšení svalové síly a nepomáhá k lepšímu výkonu. Zejména pak tedy ve sprintu mohou být vidět daleko lepší výsledky než za běžného stavu. První místo – nezlomitelné kosti. Zlomená noha nebo ruka může pěkně zničit celý den. Vlastně nejenom jeden den, nýbrž několik následujících týdnů.
Přestože kosti patří mezi nejtvrdší látky v lidském těle, rozhodně nejsou nezranitelné. Pokud tedy zrovna netrpíte extrémně vzácnou mutací genu LRP5. Gen LRP5 je zodpovědný za hustotu kostí. Jsou poměrně známé případy, kdy mutace tohoto genu vedla k řídnutí kostní tkáně, neboli osteoporóze. Nicméně v poslední době bylo zjištěno, že stejně tak může vést i k opačnému účinku. U jedné rodiny z Connecticutu byla zjištěna mutace genu LRP5, která vytvořila v jejich kostech takovou hustotu, že jsou téměř nerozbitné. Ani jeden z členů rodiny nikdy neměl nic zlomeného. Jejich kosti jsou dodnes nejsilnější známé kosti na světě. Předpokládá se, že jeden den řízená forma mutovaného genu LRP5 by mohla být použita k léčení různých kostních onemocnění. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.